No dobře, tak mi to hoď, no, ale jo, jo, bylo by ti to líto, měl bych to na talíři do Vánoc, tak mi to hoď. Tak moment. 3,8 metru. Vidíš, jak jsi veliký. Tak, are you ready? Pojďme. No, to je jiné kafe než v tom větru. Ale proti Maxi Swiftu to je teda impozantně tiší. No, tak tam ta tlustá hrana, ale jak se nese. Bez držení. Vůbec ho nedržím. Bez zubů. Jo, ona je zaplá stabilizaci, tak já vypnu stabilizaci. Teď se mi vypl. To lítá jak vulkán. Pro vulkán, no, je to trochu takový. No. Tak, bez držení a bez stabilizace. Vůbec ho nedržím. Tak jak jsme vysoko? 85 metrů. Klepal se. Jsem mu nechal rozjet málo. 35,8 metrů. Vstupovost dostatečná, ne? No. Destruction test. Pár kyčovitých záběrů proti sluníčku. Tak, nic nevidím. Jak po kolejích. No a posunul jsem to trochu dozadu, je to teda mnohem lepší. Takže motorový spínač. Pojďme. O, viděl jsi, teď jsem neměl tu přitaženou. To bych asi nestihl z ruky člověk. No právě. O tom to je. Hele, tak teď ty jo. Hele. Já si to zkusím bez vejvrtky, já si zkusím jen tak. Na? Jo, a kdy jsi lítal naposled? Před dvěma lety. No, tak. Jak jsem říkal, 5080 a je to v pohodě. No, jak se ti to líbí? Jo. Líbí, jo? Jo. Hladěoučká, že? Jo. Jo, pár krásných kýčovitých záběrů. To sluníčko je nádhera. Se slepým pilotem pak. Ano. Furt jsi dlouhý, Jirko. Furt jsem dlouhý. Jako prase. I když, hele, to už dáš, to dáš. Aha. Právě. Tak ne, tak ještě jeden. Jo, tady koušou komáři. No jo. Tvých rukou. Řach. Ale jo, dobré. Takže počkej, já si přizvednu tu výškovku, takže levá, pravá, nahoru, dolů. Možno?
Je to lepší, že? S tím přizvednutím. Tak hele. To je co? Vario. Dolů. Trošku se rozjede vždycky. A tohle je taková jako půl metru. Hele, zase tam letí nějaký jumbo. Počkej, dej letadlo. 97 metrů. To je jumbo tohle. Teď nevím, kterého mám na páčkách, sakra. Tady stabilizaci uvidíš. No hele, bez držení jako. No, no. Ne, fakt to lítá. Jsi měl ty. Ty chceš, abych chodil za holkama? Hele. Že jak ty keci potom umáš. Toho nevím, no. Tak to byl hezký záběr proti tomu jumbu. Dva tisíce 282 miliampér hodin. No, už je to trošku. 10 vteřin jsem to neřídil. Jo, počkej, už mám vybit to. Tohle už jsou páry. Tak já se dám. Tak se dívej, Jirko, jak se dám, jo? No, dívej se, takhle se sedá. No jo. Ještě má nalítáno 5 hodin, tak... Byl jsem dlouhý, no. Takhle se právě nesedá. No, já taky, no. Dal jsem si to ještě jednou, no. Já jsem se dal dvakrát, no. Když se dáš jenom jednou, no. Já už hlavně vím, že už tam není. Ale to ještě dojede. To bude, no. Tak nechám ho a už ho trošku táhnu, trošku k nám. Tahám, tahám, tahám. Přitahuju. A držím. To bylo na videu. Hezky. Ah! Jo, někdy se to povede. Tak dobrý, ne? Super. Chtělo by to ale většího. Chtělo by to většího, víte, ještě metr.